8 na 16. kilometru na trase z Lovosy. Nad Ostravicí. Pak na kruhovém objezdu použijte první výjezd na silnici 56. To není možné. Od doktora má horečku. Nebojte, bude v pořádku. No takže mu dejte jeden ráno. Já vlastně nevím, aby se to nevím, kolik nevíte. Bude ještě vexaci za mnou úlovky. Si dal jsem. A není to. Mrtka, vole. Ježiš, se tam je zase zapít. Objeď ho. Nebudu zprostej, tady jezdí na to denní svícení. Vážně mi tady musíš vědu pít, že? Tak tady jsem největší zkoumačiště.